Dneska je fakt úplně nádherný den a ještě lepší je to, že tady nesu tady tuhle večeři. Jo, dneska si fakt pochutnám, už se nemůžu dočkat. O můj bože, no to snad ne, proč mi tady hoří dům? Ne, kdo ho zapálil, ne, to snad ne, prosím. O můj bože, to snad ne, kde budu teďka bydlet. To jsem si fakt nezasloužil tady tohle. Ach jo, no to snad ne. Deny, čau Deny, hele, prosím tě, hoří nám dům, co budem dělat? Co tady, počkej, máš jakou vodu nebo něco? No to už nezachráníme, však se na to podívej, to úplně celý zhořelo, no to snad ne, Deny, kde teďka budeme bydlet? A tady hoří hnedka takhle další dům, tak já jim to takhle zhasím, ach jo. A když se na to tak podívám, tak nějaký věci nám tady zbyly, máme tady aspoň postel, máme tady v česce, co tady máme v česce, my tady nic v česce nemáme, to nám asi někdo musel zapálit schválně, protože nám aj vykradl věci z česky, no to snad ne, ach jo. Pane bože, my tady teďka nic nemáme, co budem dělat? Já vůbec nevím, hele, ale vezmem všechny ty čestky, všechno to tady máme a půjdem někam pryč, protože tady zůstat přece jenom nemůžem. A chtěl bych se tak ještě možná porozhlídnout, jestli náhodou tady není někdo, kdo nám to zapálil třeba někde poblíž. Ach jo, přece se to samo nemohlo zapálit. Nebo Deny nezapomněl s náhodou vypnout ten sporák, že jo? Prosím tě, jaký sporák, já jsem nic nevařil. Nic nevařil si, jo, tak to doufám, protože jo, vypadá to, že jsi asi fakt nic nevařil, ale to je jedno, prostě něco se tady muselo fakt úplně pokazit, protože jen tak, aby zhořel dům, ach jo, teďka nemáme fakt kde spát, co budem dělat, Deny? Sakra, abych se asi k někomu vkradl, nebo já nevím. No to není moc dobrý nápad, protože tady jak je ten hrad obrovský, tak tam jsou úplně zlí stráže. No a ty si myslím, že by nám dali tak trest smrti, normálně by nám ufikli hlavu, to není dobrý nápad. No a co kdybychom se jich zkusili zeptat na něco, jestli by nám nedali aspoň nějaký baráček menší? Ne, Deny, to je úplně špatný nápad, já si myslím, že by tě hnedka zatkli, to není určitě dobrý nápad, já mám lepší nápad. Co kdybychom ukradli tady hnedka od sousedů koně a vydali se na nějakou cestu, třeba někam do lesa a chvilku tam žili do té doby, dokud nevyděláme nějaký pořádný prachy. Sousedům koně, a počkej, kde jsou ti sousedi? Hele, to je hnedka tady blízko, já si myslím, že když tam půjdeme fakt tajně, tak jim je můžeme rychle čmajznout a někam teda ujet, protože máme u sebe damage, to je docela dobrý, a nějaký jídlo na začátek, takže to bychom mohli přežít. Co ty na to, Deny? Jo, hele, tak můžeme to zkusit, stejně nám už nic jiného nezbývá. No právě, zhořel nám tady dům, tak jo, hele, musíme jít přímo tady sem dozadu. A mám takový pocit, když vyjdem tady nahoru, tak přímo tamhle by měla být nějaká staj a měly by tam být nějaký koně. Jo, jsou tamhle, ty jo, kuky, ten kůň má normálně diamantový brnění. Ty jo, počkej, je tam jenom jeden nebo dva? Jo, dva, tak jasný. Nechuj tam hnedka. Ty jo, možná nás tady někdo může vidět, že to tady kradem, to by nebylo vůbec dobrý. Ale vypadá to, Deny, že vzduch je čistý. A jdeme rychle pro ty koně, tak já si vezmu třeba tady tohodle. Tak a rychle ujíždím. Otevři to. Počkej, já jsem to zavřel, promiň. Dobrý. Jo, otevři to a jedeme. A jedem, rychle jedem někam do lesa, někam pryč tady odtud, aby nás tady nikdo nechytil. Tak dobrý, přímo tady sem někam. Ha, dobrý, ale tady nějaká kráva, tak já ji takhle zabiju, ať máme nějaký jídlo. Promiň, dobrý, a jedem někam a směr, nevím kam, někam tady hluboko do lesa. Jo, někam pojedem a počkej, ještě bychom si měli nabrat nějaký ovce, aby jsme měli vlastně na postele. Jo, to je dost dobrý nápad, tak jo, já tady zabiju třeba tady tuhle ovci, mám hnedka takhle vlnu. Tak, dobrý, hele, tady jsou nějaký prasata, jo, super, budeme mít fakt hodně jídla. Tak jo, já tady zabiju tady tuhle. Ty jo, o můj bože, tady je fakt hodně těch prasat, to budu mít fakt hodně jídla. Tak jo, jídla mám dost a myslím si, že Deny můžeme nasednout a jet, hele, kde bychom si mohli udělat nějaký táborák. Já si myslím, že tady u vody by to bylo fakt úplně super. Co třeba tady? Jo, hele, počkej, tady už končí jako nějaký stromy, tak by se tady mohli udělat na té druhé straně. Jo, Deny, to je fakt dobrý nápad, tak jo, jdem tady sem a budeme asi teda tady, doufám, že nám ty koňové někam neutečou. No nic, hele, já sem dám zatím tady tuhle postel, bum, dobrý, a z čeho si uděláme dům, já si myslím, že asi sekery tady nemáme, aby jsme pokáceli nějaký stromy, tak asi si to uděláme z hlíny, ne? Cože, z hlíny, jak to, že z hlíny? No, tak to nevadí, nebudem tady moc dlouho, ale aby na nás prostě hlavně nepršelo, si to je trošku důbovský dům, ale to vůbec nevadí, Deny. No tak jo, ale počkej, ale já tady mám, já mám ještě v inventáři, tady mám lopatku a tady mám pickaxe. Jo, dobrý, tak jo, super, hele, tak lopatku máme na to, aby jsme tady natěžili nějakou hlínu, tak jdeme natěžit nějakou hlínu. A já si myslím, Deny, musíme zůstat pozitivní, já si myslím, že budeme určitě hrozně moc bohatí, ale nejprve musíme projít tady tímhle a musíme prostě si postavit dům z hlíny, já vím, je to hrozný, ale to snad dáme, zahrajeme si tak trochu na nubáky, no.
Jo, bohatí, no to určitě, to by se tady teďka nedělali barák z hlíny. No ale Dene, většina bohatých lidí tak začínalo taky s hliněným domem. To jako nevíš? Hele, já si myslím, že to zvládneme. Já už mám 32 hlíny, z toho už si nějaký baráček postavíme. Tak jo, já tady začnu stavět takhle. Hlavně musíme mít teda nějakou střechu, aby nás nepršilo, protože déšť fakt úplně nesnáším, tak? Tady to takhle spojíme a uděláme pořádnej dům z hlíny. Ach jo, ta dřevěná lopata je fakt úplně strašná, mě se za chvilku rozbije. Jo, mě se taky za chvilku rozbije. A počkej, když jsi říkal, že většina bohatých lidí tak začínali taky na hlíně, tak jak teda to je s dubákem? No, s dubákem je to, Denny, tak, že ten u té hlíny prostě skončí. Ten se nikam neposune, no to je jedno, hele. Jo, tady tohle bude úplně naše obrovská hliněná pevnost. Super, akorát máme tady zatím jenom jednu postel, ale máme docela dost vlny. Takže, Denny, ty si určitě nějakou postel uděláš? Jo, já bych si ji rád udělal, já potřebuji ještě jednu vlnu teda, no a už mě zpraskla lopatka. Tak udělám tady pořádnou tady tuhle střechu, ach jo, to je fakt hrozný být takovýhle chudák, máš pravdu, mě už to taky přestává bavit. Jo, je to pěkně na nic teda, a počkej, tady mě to hezky vyšlo ta hlína, a teďka by to chtělo nějaký dveře. No dveře, na to potřebujeme dřevo a já tady u sebe žádný dřevo nemám, no to snad ne, hele, tak nebudeme mít prostě dveře, no to vydržíme. Tak jo, trošku to tady vybavíme, co na to říkáš, Denny, já si myslím, že to je úplně krásný domeček zhliněnej, no sice bych si představoval asi úplně něco jinačího, ale tak nevadí. Jo, ale jako nevypadá to zas tak hrozně, já tady potřebuji udělat ještě pro koně nějaký obydlíčko, aby taky mohli kde spát. Jo, Denny, já se to snažím tady nějak vylepšit, ale je tady úplně obrovská tma, ale naštěstí mám nějaký torčky, tak já je dám přímo tady sem, tak dobrý, cože to už je tma, no to snad ne, Denny, ona už je tma. Jo, to už je tma, ale počkej, musíme se schovat ty koně. Jo, to je dobrý nápad, to je hodně dobrý nápad, já nechci, aby mě tady tenhle koníček utekl, a počkat, kde je můj Denny, kde je můj? Tady někde byl, počkej, tady vlevo, tady jo, tady si. Jo, dobrý, už jsem se lekl, že mi utekl. Dobrý, tak ho dáme zpátky tady sem, tak odtud už neuteče, super, a zadělej to. Dobrý, a můžeš tak ho pojď zadělat. No nic, Denny, já si myslím, že tady tu noc určitě přežijeme. No, já doufám, že ji přežijeme a že se nám nic špatného nestane. No akorát, když půjdeme spát, tak bych to asi tady zadělal hlínou, protože přece jenom nechci, aby nějaký zombíci nám tady do tohle hliněného domečku vlítli. Vypadá to zatím dobře, nikde tady žádný zombíci nejsou, takže si myslím, že to bude celkem v pohodě noc. Já tady ještě zabiju nějaký prasata, aby jsme pro jistotu měli nějaký maso. Tak, super. No, já si myslím, že to tady vážně přežijem, ale chtěl by to tady nějakou pec, aby jsme si to maso pak mohli vypéct. Jo, počkej, já jsem vykopal tady ty pece, co jsme měli tam doma. Jo, ještě mám jednu, tak jednu dám semka. A já si udělám ještě rychle postel, ať mám kde spát. Počkej, to nebyl moc dobrý nápad dávat ty pece semka, že? O můj bože, Denny, slyšíš to? Já slyším teda nějaký zombíky tady hnedka. Já zatím nic neslyším. Já je slyším, ale za tebou, Denny, za tebou. No, pane bože, ne. No to snad ne, tady jsou všude zombíci. Jak, počkat, z ničeho nic se tady objevili takhle zombíci, to snad není ani možný. O můj bože, jich je tady hrozně moc, Denny, musíme rychle utéct, Denny. Tak, dobrý, o můj jo, počkej, bože. Dobrý, už utíkám. To bylo hrozný přepadení, to jsem vůbec nečekal, můj bože, ale tady už jsou takhle jenom tři, takže to snad zabijem, tak, dobrý, tady máš zombíku, dobrý, přešli jsme to, můj bože, to jsem vůbec nečekal, ale vůbec. Já teda taky ne, sakra, jsou koně v pořádku, jo, jsou, počkej, že tady nějaký zombík. Jo, dobrý, tady tohle musíme zabít, jo, super, koně jsou v pořádku, vypadá to dobře. Denny, já koukám, že jich je čím dál víc, oni vylezli už až sem nahoru, no to snad ne, to snad ne. Denny, kde jsi, žiješ? Dolů, jo, žiju, v pohodě, ale... Bože, to si děláš srandu, kolik jich tady je, no to snad ne. Kluci, to jsem já, jdu vás zachránit. Co, kdo to je? Já jsem král! Kevine, ty jsi král? Zachraň nás, prosím, jich je tady hrozně moc, tak já ti pomůžu. Vás. Dobrý mám je, ale já mám hrozně málo HPček, to není vůbec dobrý nápad do nich chodit. Já jdu rychle do našeho tajného bunkru, tady tohle hliněného bunkru, super. Kevine, co tady děláš, sakra, ty jsi nějaký princ nebo co? Já jsem tady králem. Cože, tak to je pro nás fakt obrovská novinka, takže to znamená, že... Za váma. Jo, dobře, zombíky zabij ho, super. Hele, ty jsi nás tady hrozně zachránil, ale znamená to, že jsi hrozně bohatý?
No, jsem strašně bohatý. Tak jo, nechceš nás vzít na ten tvůj hrad, prosím? Nebo máš tady nějaký hrad, ne, když jsi král? Jo, mám tady takový hrad. Akorát, kluci, já mám takový strašně velký problém. No víte co, já vám to řeknu, až budem v tom hradu. Jo, dobře, tak jo, to jsem zvědavej. A podívej se na nás, jak tady žijeme. My jsme tady měli prostě dům tady z téhle hlíny, takže ocenili bychom nějaký hrad nebo tak něco. Ale já si tady vezmu svýho koně, tak dobrý, a jdeme na ten hrad. Tak kluci, tak pojďte se mnou, já vám tady ukážu okolo hradu. Cože, tohle je tvůj hrad, Kevine, to ses úplně zbláznil. Tak to je hustý, Danny, vidíš to, co já? Jo, vidím, to je hustý. To vypadá fakt úplně úžasně, jak jsi na to přišel, kde jsi to vzal, já to vůbec nechápu. No já ani nevím, já jsem udělal jeden takový úkol a hnedka jsem to celý zdědil. Co, tak to je hustý, ale my tam s Dennym prostě spíme v hlíně a zatímco ty si tady užíváš na tomhle hradě jako král, no tak to jsem teda nečekal. Wow, tak to je hustý a ty jsi říkal, že tady máš nějaký problém nebo tak, tak jaký tady máš problém? No, kolem tady toho celého městečka se objevilo strašně moc monster a já bych je potřeboval nějak zabít, akorát já to sám dělat nemůžu, přece jenom jsem král. No dobře, tak my s Danem to můžeme udělat, ale co za to? No, dávám klidně celý tenhle hrad. Vážně? Takže bychom tady s Danem byli králové? No tak každému dám půlku tohohle hradu. Danny, tak co myslíš, jdeme do toho? Jo, proč ne? No, tak jo, ale doufám, že to nebude nějak extra nebezpečný, že tam nebude nějak extra nebezpečný monstra, protože já nechci umřít. Ne, neboj, Helixi, tam určitě nebudou tak nebezpečný monstra. No dobře, tak jo, hele, zatím nám teda můžeš ukázat tady tenhle úplně super hrad, protože jestli ho máme tady s Danem získat, tak si myslím, že si ho můžeme prvně prohlídnout, ale vypadá fakt úplně úžasně, tyjo. Koukej na to, ten obrovský stůl, tady je dort, koukej. Jo, dort. To je nádherný, já bych se nažral úplně nejvíc. Hele, Helixi, ty jsi měl fakt pravdu s tím, že když začneme na hlíně, tak skončíme s diamantama. Jo, já jsem to říkal. Wow. Ten krp úplně obrovský. O, tak to je fakt úplně hustý. Tak jo, ale Danny, musíme udělat všechno pro to, aby jsme tady tenhle hrad získali. To by bylo fakt úplně skvělý. Wow, tady tahle zahrada, jen se na to podívej. Jo, to je hrozně pěkný. A jak tady si udělal ten oheň, Kevine? No, já jsem jim řekl, ať mi to tady celý postaví. Tak mě to tady takhle postavili. Já když se na to tak podívám, tady je to fakt úplně obrovský. Tady je tolik místností. Wow, dobrý, no tak jo, hele, my to teda tady s Dannym berem. No ale chtěli bychom nějakou pořádnou výbavu, protože jako jít do nich jenom s diamantovým mečem bez žádného brnění není vůbec dobrý nápad. Ale přece vás jen tak nemůžu hnedka poslat do boje. Prvně se tady vyspěte. Tady, že vyspat? Jo, tak to si myslím, že s Dannym uděláme fakt hodně rádi, protože když se na to podívám, pane bože, ty postele tady musí být úplně extrémně pohodlný, tak jo, a kde máme pokoj? No, to já taky nevím. Víte, že já si tady celý ten hrad sám nepamatuju. No dobře, tak jo, ale aspoň víš, kde je nějaký pokoj nebo něco takového, kde bychom měli spát. No, kluci, tak pojďte tady mal nahoru, tady budou určitě pokoje. Přece nebudou někde ve sklepě. Jo, dobrý, tak jo. Ale doufám, že budu mít pořádný výhled, nějaký balkon, kdybych měl, to by bylo úplně super. Jo, tady, že jsou nějaký pokoje, tady už jsou nějaký pokoje, ale tady je to úplně celý prázdný a tady nějaký balkon. Wow, ten je fakt velký. Jo, Helixi, pojď sem. Kde seš, Danny, kde seš, já to chci vidět. Tady, jo, tady. Dívej. O můj bože, tak to je úplně super postel, úplně obrovská. A tady je úplně snad všechno. Jo, tak tady se fakt rád vyspím, Kevine. Jo, tak se tady vyspěte, počkej Danny, ty pojď se mnou, já ti ukážu další pokoj. Co, já nebudu spát s Helixem? Však dostaneš úplně stejný pokoj. Tak jo, tak jo. No dobře, takže Danny bude spát úplně někde jinde, ale upřímně mě to vůbec nevadí, protože celý tady tenhle pokoj tak je jenom pro mě, tak to je fakt úplně úžasný. Normálně jsem teďka žil úplně v chudobě, neměl jsem skoro žádný peníze a z ničeho nic, tak tady mám úplně pokoj celý pro sebe, bydlím v náhradě, v nějaké královské rodině a mám tady vlastní dort, což je fakt super, wow. O, ta postel je úplně parádní, to jsem vůbec nečekal. Jo, to je hrozně pohodlný. Jo, dobrý, a mě by zajímalo, jaký pokoj má Danny, tak já se možná půjdu podívat. Jo, Danny, tady seš. Jo, Alex, já ti musím ukázat svůj super pokoj, pojď za mnou. Jo, tak to jsem zvědavej, doufám, že ho máš stejně dobrý jako můj. Co to tady máš, Danny? No, tady bydlím. Počkat, neříkal náhodou Kevin, že budeš mít úplně stejný pokoj, jako mám já? Tohle mi teda nepřijde úplně jako velký pokoj, úplně v stejný, jako mám já, to vůbec není. Wow, tak to je fakt divný. Ale tak nechceš spát tam u mě, že by si vzal tu postel?
Jo, možná jo, ale mně je to fakt jedno, protože spát v liněným domě je fakt o mnohem horší. Jo, jako je to pravda, jo, ale přece, když se podíváš tady na tohle, tak si myslím, že je to tak stokrát lepší. Jo, dobře, tak jo, tak já si dám tady semka postel a tady budu spát. Jo, proč zrovna na stole? No ale dobře, Danny, musíme se ale hlavně připravit na to, jak budeme bojovat proti těm monstrům, protože upřímně, já vůbec nevím, tyjo, jestli je porazíme, já celkem se bojím. Jo, hele, to nějak zvládneme, neboj se. No dobře, tak jo, ale já si jdu na chvilku odpočinout, možná se můžeme mrknout na nějaký filmy tady v televizi, no a zítra ráno nás teda čeká ten boj. Jo, tak jo. A kluci, vstávejte, ježišmarja. Jo, dobrý, hele, ten film byl fakt super. Helixi, co děláš v tom gauči? Jo, já jsem tady tak trošku omylem usnul a upřímně jsem nechtěl usnout, ale usnul jsem. Počkat, to už je druhý den? No je to druhý den a vy máte jít na tu výpravu. Počkat, to už je ráno, cože my jsme usnuli tak tvrdě. Danny, vstávej, už se protahuj, tyjo, protože dneska nás čeká fakt velký den. Jo, jo, už se protahuju. Mě asi nějak to spaní v tom hliněným domě jako nenadchlo. No a mě teďka bolí záda, protože tady tohle je dřevěný a na tom jsem spal. To nebyl moc dobrý nápad. No nic, taky jo, máme teda nějaký ty věci? Nějaký třeba ty brnění nebo tak? Jo, tady v Česce, oni už vám to sem služky připravili. Jo, dobře, dobře, o, cože? 32 zlatých jablek, tak to jsem ještě neviděl, tak jo, super, vezmu si to, dobrý, mám takhle rovnou diamantový brnění. A Danny, ty taky dobrý, tak já jsem úplně připravený do boje. Jo, kluci, tak hodně štěstí. No ale počkat, kam máme jít? Hele, tady nějaký zombík, a jo, tak já ho zabiju. Tak dobrý, to nebude snad problém. Jo, super, Danny, super. My si poradíme určitě. A kde jsou teda ty monstra? No, všude okolo, tady v celém městečku, právě, že to je úplně hrozný. Co? Tak jo, hele, Danny, já si myslím, že můžeme jít na to. Já si myslím, že my dva to zvládneme úplně na 100%. Jo, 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 jdeme na to. Doufám, že tam teda nebudou nějaký extrémní mutanti, protože to už by byl celkem problém, ale jestli to budou třeba zombíci, tak si myslím, že to dáme úplně v pohodě. Jo, tady koukám, že žádný monstra nejsou, ale asi až v tom městě, jasný, dobrý, tak jo, tak jdem na to, Danny. Jo, ale to zvládneme. Danny, tady už vidím první zombíky, tak? Jednoho jsem zabil, nice, tady jsou další, o můj bože, jo, jich tady celkem dost, ale myslím si, že to zvládneme, teda, o, cože, Danny, kolik jich tam máš těch skeletonů? To se úplně zbláznil. Jo, je strašně moc a ti skeletoni fajtí mezi sebou, co to je? Jo, aha, oni střílí do sebe, co to je, no nic, tak já tady zabiju tady tyhle zombíky, tak tady tenhle malej je hrozně rychlej, ale to nebude problém, tak dobrý, super, hle, tady jsem to pěkně vyčistil, tady už jich je fakt málo, tak dobrý. Jo, já tady mám celkem dost Co to je, Danny, co to je, Danny, pomož mi, Danny, co to je, vidíš to? Kriste pane, co to je? Jdem ho zkusit zabít, pojď, jdem do něj. Tak, sice je fakt úplně velký, ale myslím si, že ho dokážeme zabít. Jich je tady čím dál víc těch zombíků, no to snad ne, tady je to úplná zombie apokalypsa, že jo? Tady tihle zombíci, to je fakt úplně jednoduchý a není to zase tak jednoduchý, není. Jich je tady fakt hodně a když jich je hodně, tak to je celkem těžký, tak dobrý. Jo, hele, mě tady celkem otravuje ten nájezdník, sakra. No nic, já se tady dám zlatý jablíčko. Tak super, a můžu jít rovnou do nich. Tady tenhle má dokonce ironový meč, no to snad ne. Dobrý, pojďte. Mám, co nejvíc můžu. Ah, sakra. Super, jako není to nic příjemného, ale myslím si, že to fakt zvládneme, protože máme ty diamantové brnění. A s tím to jde docela jednoduše, tak jo, tady zabiju tohle skeletona, tak pojď, super. A tamhle vzadu jde po mně už ten nájezdník, no to snad ne. Hele, já se budu prvně soustředit tady na ty skeletony, abych je všechny vyzabíjel. Tak a pak půjdem. Dobrý, jo, na ně. Cože, ty jsi zabil? Jo. Nice, super, tak jo, tady zabiju posledního skeletona, snad posledního. Je tady ještě někdo někde? Já tady nikoho nevidím. No tamhle zombík, už ho vidím, jo, zombíka. Ale... Tak toho si vychutnám. Tady tohle byla úplně obrovská bitva, hele, tamhle vzadu, jo, jeden skeleton, jasný. Tak s tím si poradím, tak pojď skeletone, pojď, jo, super, zabil jsem ho. Jo, dobrý, hele, já jsem tady zabil posledního zombíka, ještě tady jeden skeleton a to je všechno. Jo, tak to je asi fakt nejspíš všechno, jo, tady ještě, tady tenhle, tak pojď, dobrý, jo, to byl docela chcípák, tak toho jsem zabil úplně jednoduše. A Danny, já už se vracím ke hradu, jo, protože asi jsme to už fakt vyzabíjeli úplně všechno.
Jo, ale já už jdu za tebou hnedka, sakra, mě tady šlo jídlo. Jo, tady jsou ještě tři chlapy, dobrý, tak jdem zbít takhle a tady to máš, super. Jdem do hradu, protože už jsme to splnili, zabili jsme tady jich fakt taky, hodně. Sakra. Dobrý, fakt jsme jich zabili hodně, já si myslím, že klidně tak 100. Dobrý, kde je teda ten Kevin? Na trůně? Jo, je na trůně, super, tak jo Kevin, splnili jsme to. No, cože, vy už to máte hotový? Jo, podívej se všude, jak mám šípy a jdeny. Jo, koukám na to, vy jste úplní ježci. No jo, takže se teďka z vás stali králové. Jo, přesně tak, takže budeme my tři králové, nebo jak to budeme? Však králové můžou být jenom maximálně dva, nebo... My tři králové jdeme k vám. Tak budeme tři králové, Kevine, to si myslím, že je skvělý, ne? Jo, tak já už jsem ale pro vás připravil koruny. Jo, vážně? Tak jo, tak nám dej ty koruny, já už chci být vážně. O, tyjo, Danny, ty máš první tady tuhle korunu, tak jo. Já si dám rovnou takhle na sebe tady tuhle korunu, tak super, o můj bože, no tak to je fakt paráda, akorát je trošku malá ta koruna, nebo mám moc velkou hlavu asi nejspíš. Jo, tak já si velkou hlavu. To by to ani nejde vidět v těch vlasech, kde ne. No nic, tak tady budem královat, kluci, to bude fakt úplně bezva. Jo, kluci, já už se nemůžu dočkat, to bude strašná zábava. Jo, tak jo, každopádně lidi, pro dnešní video by to bylo úplně všechno. Já doufám, že jste si dnešní video užili. Pokud jo, běžte dát rozhodně like, odběr se mančkem na můj kanál a rozhodně si běžte koupit náš společný merch na stránku realgeek.cz/Helix, protože jsou tam fakt super produkty. Helix, Danny a Kevin se s váma loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau.